Vítám vás u dalšího videa. A dneska je to reakce na úmrtí v ulici. Ano, moje úplně nejúspěšnější video je reakce na úmrtí v ordinaci v Růžové zahradě 2. To video má neskutečný úspěch. A proto jsem se rozhodl natočit něco podobného, a to reakce na ulici. Kde musím říct, že tady jsem musel hledat zatraceně dlouho, protože i přesto, že ulice má nějak 4000 dílů, zatímco ordinace ještě ani ne 1000. V ordinaci umřelo něco okolo 12 postav, zatímco tady jsem našel 3. Nehádám se, možná jich umřelo víc. Na internetu jsem našel, že tam umřelo 6 hlavních postav, našel jsem ale videa pouze o 3. Schválně jsem na ty videa ještě nekoukal, ale taky jsem slyšel, že ordinačka ty smrti má aspoň trochu propracovaný, zatímco ulice dost cheap. Uvidíme, jak to bude. Pokud budete chtít podobný video, další video z ulice, dejte like, nezapomeňte na odběr. Můžete zakliknout zvoneček, aby vám chodili upozornění, snažím se vydávat videa o prázdninách v pondělí, ve středu a v sobotu, vždy v 8.30 ráno. Nevždy se zadaří. Každopádně, teď už se nebudu kecávat, našel jsem si 3 různé smrti z ulice, na které si zareagujeme. Tak jako předtím jsem neznal ordinaci, tak i teď neznám ulici, proto vám řeknu, možná s těmi postavami nebudu sympatizovat, protože je neznám. Uvidím až tuhle část, kde umřou. Tak jdem na to. Holčičko, to je tvoje poslední šance. Jo, dalou pošlu. Blbý řemeslníci, všichni jen prachy, prachy, prachy. No tak, to bylo strašný. Jakože to zpracování, to bylo děsný. A nevím, moc to na mě nepůsobilo. Ženská byla nasraná, nedávala pozor, čuměla do mobilu, který byl mimochodem extrémně starý. To video je z roku 2014, nebo 2014 byla nahraný, tak dejme tomu, že umřela třeba i 2013. Dost starý mobil měla, jo? A nevím, no, byla neopatrná, tak umřela, no. Když je blbá, tak je blbá. Ale zpět k tomu propracování. Ten pád nebyl nějak extra důvěryhodný. Myslím, jo, není tady ani žádná krev vidět. Takže z čeho přesně umřela? Doslova spadla z kolika? 10 schodů. Nikde není krev, nikde není nic. Kamo, no tak. Tohle je tak špatně propracovaný, že to ani není možný. Tahle smrt nebyla moc povedená. Opravdu, proti tomu, jaký jsme viděli smrti v ordinaci, tohle je opravdu bída. Nezoufáme, jdeme na další, kterou jsem našel. Ano, mluvíte s Adrianou Bláhovou. Ano, Robert Bláha je můj manžel. Co prosím? Ano. Naschledanou. Co je, Adri? Co se stalo? Robert. Dobře, beru zpět. Ta první smrt byla zlatá. Tady to ani neukázali. Ta blondská předvedla skvělý herecký výkon. No, co si budeme? Dost průměrný herecký výkon. A fajn, umřel na dálnici. A že byste to ukázali někde v Německu? Ani nevím, kdo umřel, nevím, jak vypadá, nevím nic. A počkat, najdu náhodou, jestli to někde nebylo. Ne, tohle byla prostě jediná scéna. Předtím měla jenom scénu, kde ho ona nachytala s nějakou jinou týpkou v restauraci. Což bylo díl předem, to znamená den předem. A on fakt odjel do Německa, já nevím, nezjišťoval jsem si nějaký info. Takže tady tu smrt ani nemůžu posoudit, protože ji neukázali. Co se týče jí, jako to je jeho manželky, co se o tom dozvěděla, herecký výkon celkem levný. OK, brečela, ale to jak řekla, Robert umřel, tak to znělo strašně uměle, ale fakt, že uměle. Už i to, jak poslouchá ten telefon, nebo prostě všechno takový. Podle těch výrazů nebylo to úplně slabý herecký výkon, ale šlo by to zahrát líp, co si budeme. Nebyl to vrchol geniality.
Tady mě štve, že to hlavně neukázali, ale OK, emotivní to trochu bylo. To musím říct, zatímco z té první jsem měl spíš srandu, jak špatně to bylo zpracovaný, tady to trošku emotivní bylo, každopádně mě štve, že to neukázali. Takže ty smrti jsou tak nějak na stejno. Jdem na třetí, kterou jsem našel. Nevím, kde je chyba, ale nejde tam zvuk. Tak jo, zkusil jsem to pustit znova, každopádně zvuk tam nejde. Jenomže, co jsem pochopil, umřel nějaký student, opět už tam byla scéna, až na pohřbu. Co jsem hledal těsně před tím, tak jsem našel pouze scénu, kdy nějaké holce přišla SMSka, že umřel. Takže opět tu smrt neukázali, opět nic zajímavého, co bych sem dal. Takže ulice prostě vyřeší smrt tak, že ta postava zmizne a někde umře. A opět i tahle postava, Richard se jmenoval, mám pocit, a ten minulý je Robert, mají hodně podobný jména, a i podobnou smrt, protože on umřel taky v autě. Takže, co si budeme, dvě smrti, které si mám pocit hned po sobě, co jsem takhle bádal, jsou úplně stejný. A jsou to novější smrti, nějak 2017, 2018, 2018, 2019, teď jsem přesně jistý. Páni, za prvé, neukázali to. Za druhé, OK, tohle bylo trochu taky emotivní, ale prostě, když tu smrt vidíte, tak to je emotivnější. Teda ta první ne, ta byla spíš trapná, jak to bylo zpracovaný a takový věci, ale OK, tyhle dvě byly celkem emotivní, ale kdyby jsme viděli tu jeho smrt, bylo by to ještě emotivnější. Nevím, prostě když ta postava zmizne, až pak vám řeknou, že už je mrtvá, tak je to dost trapný a je to hodně ustřižený. Tak jo, menší přerušení. Proklepl jsem si trochu ještě jednou tu první smrt a dozvěděl jsem se, že tohle jsou pouze exkluzivní záběry. To znamená, že to v televizi ani nebylo. Původně nějaká týpka vešla do toho paneláku a tam až ji našla mrtvou. Poslední, co ukázali scénu s ní, tak jak odchází z toho baráku, prostě zavřela za svým barákem dveře, zamkla. To si myslím, že se zamkla, ta je jedno. A pak další scénu, prostě až když ji večer našla mrtvou. A navíc, tohle není pravdivá scéna, protože ji někdo z těch schodů zhodil. Tohle byly prostě nějaký exkluzivní záběry, které dávali v tom Volejte novu nebo kde. A navíc ani nejsou pravdivý, protože nespadla sama, ale někdo již duchl z těch schodů. To jsem bohužel nevěděl, zjistil jsem to až teď, protože mamka ulici zná. Zachytila mě při stříhání tohle vina a proto mě opravila, protože si to zjistím, že tak to určitě nebylo. Tak jsem si k tomu sedl, zjistil a měla pravdu, actually. Takže tak se omlouvám, no, jenom abyste věděli. Takže, abyste všechno a vračíme se video. A takový odbitý, prostě nevidět, co se jim s tím nechtělo srát, tak to vyřešili takhle a to rovnou dvakrát. To dokazuje jenom, že ulice je vážně bullshit. Každopádně, jenom fajn, že se vám tohle video líbilo, tady bohužel nebylo moc na co reagovat. Ano, ulice má opravdu trapný smrti, jenže to já nijak neovlivním. Takže doufám, že se vám video líbilo. Pro další podobná videa dejte tady aspoň 10 like, to je všechno. Čau.